Ateliér rozvíjí co nejširší platformu přístupu k dnešnímu sochařství a jeho výrazových možností. Objektové sochařství, abstrakce, figurální socha, sochařská instalace, včetně využití nových médií, ve vztahu k materiálu a k uplatnění v architektuře veřejného prostoru, města či v krajině. Ve výuce je kladen důraz na myšlenku. Obsah díla by měl určovat jeho formu, výběr materiálu a technologický postup. Z toho vyplývá i vztah díla k prostředí. Součástí myšlení sochaře by mělo být vědomí, pro jaký prostor svoji věc tvoří a jakým způsobem bude jeho dílo následně fungovat. Ateliér je zaměřen na rozvíjení rozmanitých druhů talentů, od extrovertních razantních typů, inklinujících k velkým formám, až po introverty, vyjadřující se intimní formou. Je nezbytné, aby posluchač ateliéru měl možnost projít klasickou sochařskou výukou v práci s materiálem, osvojit si základní sochařské postupy a techniky. Výuka by měla být individuální a vést vždy k tomu, aby umělec byl schopen původní myšlenku díla jakkoliv zachycenou zrealizovat.